Ahoj lidi, zdravím vás, já Surfa, vítám vás u dalšího videa a toto je opět video z naší druhé série Minecraftu. Jak můžete vidět, už jsem tady postavil barák, dal jsem tady farmu na sugarcany, začínám tu dělat prostě ten důl, já nevím jak to nazvat. A náš barák jsem teda takhle krásně vystavil zatím. Tady je hned, nejsou ty zvuky nějak moc potichu? Master volume 50. Ne, abyste to pak zase vy neměli moc. Tady je takhle ložnice, jsem se nějak takhle, jsem tu chtěl zabudovat postele do podlahy. No, nějaký lak teďka byl. Tady je kuchyň, jo, tady. Tak jsem byl pro vlnu, chytil jsem nám ovečky. Tady máme ještě čestku na jídlo a tak. Tady je obývací pokoj, kde je tady pohovka a televize, taková jsem se postavil, pokusil mě postavit, aby to vypadalo trochu jako televize, ale vím, že to televizi připomíná pouze zdánlivě. Tady je dílna, ta je teďka ještě ve výstavbě a tady ještě, no vlastně ona už je hotová. Chtěl jsem, no a tady v horním patře, tak až to tady dostavíme, tak tu bude sklad, budou tu čestky s různýma věcma a takže tak, no. Jo, takže tohle je všechno ohledně našeho baráku, sklep nemá, ale mohli bychom ho udělat někdy. Nebo já nevím, já mám v plánu tady dělat různě redstoneově, třeba odvíraný dveře, takže aby jsme tu pak neměli rozvody. Tady tu místnost bych teda teďka kompletně zadělal. Tak, tady máme teda farmu na čuprkejny, jak už jsem řekl. Tady si pěstuju užitkový dřevo, který je opravdu jenom třeba na styky, nebo na čestky, na crafting tably. Není k ničemu jinému užitečný, protože je tak vošklivý to birč, teda to dark dřevo prostě. Jo, a tady jsem byl hledat ovečky, nějakou jsem si sem přivedl. Přivedl jsem si sem dvě, jo, namnožil jsem je, takže už byly tři. A najednou je tu zase jedna, mě se nějak despawnujou a už se znova nenaspawnujou. Tak, a v dnešním díle jsou úkoly asi jasný. V dnešním díle máme za úkol nějak tak, já bych se mohl hlídat čas, kolik je 22, tak já začal ve 20. No tak to bych tak ve 40 končil. Dnešní díl nebude moc dlouhý. Dneska máme za úkol dostavit druhý patro baráku a když zbyde čas, tak můžem jít ještě něco těžit. Ale já, teďka je tady hlavní priorita ten barák. A my si budeme muset vytvořit opět novou čestku, protože tady už začíná silně docházet místo v mém inventáři i v této čestce, co máme tady položenou, tady, takže my si musíme vytvořit novou. Sem naházíme teda úplně všechno, co mám u sebe a pak si vezmeme dle potřeby. Tak, výborně, takže já jsem právě sem naházel obsah celého svého inventáře. Takže, já bych si vzal, máme nějaký ouk, málo ouk dřeva. O, až tak málo zase ne, ale moc taky ne. Tak, on si nějaký birč dřevo tady, ale nemusí ho být moc. A jdem to vystavit. A já bych nějak viděl, že tady bychom udělali balkon, protože, aby to zase bylo, já nevím, tak počkejte, tak. Tady by to jako, já nevím, jestli bude lepší, když ty kuly budou čumě takhle, nebo já kdybych to udělal. Já nevím. Uvidíme. Tak. Tady takhle vkácíme a jdem nahoru. Jinak omlouvám se chviličkama za droboučky lagy, ale já si myslím, že já můžu být rád, že mi můj, že mi to funguje aspoň takhle. A průser by byl právě zjistit, že mě neslyšíte. Vydržte, já se radši přesvědčím, že mě slyšíte. Tohle by bylo nepříjemný. Tak jsem se právě byl přesvědčit a měli byste mě slyšet. Jinak, do hejzlu. Docela mě překvapilo, že můj přehrávač, já teďka mám puštěný Fropsy a ty vlastně monitorujou veškerý OpenGL engine, nebo jak to je, já nevím. A jo. A i když teďka nahrávám opravdu nějakých 30 fps, tak tam se ukazovalo 13 fps v tom videu. Na druhou stranu, napadá mě, že ono možná, jak je ten počítač už teďka jako docela zpomalený, protože mě tady na pozadí běží docela dost věcí,
že jako to ukazuje frame rate. Já doufám, že když je to napsáno těch 13 FPS, že to je frame rate jenom jako teď, že prostě hned jak tady všechny ty kraviny, co musí puštěný na nahrávání ukon... Hele, zombík? Taky jste ho slyšeli? Já ho slyšel. Jo, těším se, až všechny prostě ty kraviny, co tady mám na nahrávání, musí mít puštěný, až je típnu, takže tam nebude těch 13 FPS, protože by byla velká škoda právě zjistit, že nahráváme jenom s framerate 30 FPS. No to je jedno. Tak. Já bych se tady teda pustil do nějak... do nějakýho dřeva. Nebo možná tady ten blok... Tak moment. Zkusíme to udělat takhle. Já vůbec nevím, jak to bude vypadat. Já teďka nemám nějakou předlohu, já stavím prostě podle... Nebo možná oak wood planks. Možná. Možná, že by ty... Tak, a teďka se musíme takhle jenom nahlédnout, protože opět... Opět nevíme. Jo, OK, takže si asi uděláme planky. Protože já chci, aby ten barák byl, když tak řeknu, nějak symetrický. A teda, aby nebylo jako jedno okno, aby nebylo jedno okno tady a druhý někde úplně jinde. Jo, takže hned tady a potom dva přepážka, jak vidíte, že podlahy jsem udělal takhle z birčového a z oukového dřeva. Tak tady to doufám stejně. Tak, tam musíme... Jo, já už tady mám ty kuly po stranách. Dobrý. Tak, tady taky, teďka ze stran to bude. Dva, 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 dobrý, takže dva, nic, nic, dva, jo. Ty, ale stejně tohle není normální. Já už jsem, jo, to bych vám taky mohl říct, jak jsme v minulém dílu měli docela problémy s FPS-kama a tak. Tak, já jsem si říkal, co se s tím počítačem děje, že to takhle nebejvalo prostě. A ty jo, hleďte se. Najednou nám tu vyskočilo. Něco nám právě přenáší rychlost již 24 MB za sekundu. Opravdu megabajtů, ne megabitů. Nám právě něco přenáší. Hele, current, šipka nahoru 41,19 MB. Šipka dolů 24,69 MB. No, teďka mi tady na mě vyskočilo v těch měřácích taková... Vlastně, jo, vlastně já nejsem na serveru, to už jsem si taky zvyknul ze serveru. Tady ty věci, že už vidím, jenom zacházím sluníčko a už píšu. Tak se jdeme vyspat, ale... Najednou to na mě vyskočila takovýhle... A teďka jsem docela v místě, kde ani není, já mám ten... Já mám totiž teďka... Počítač někde jinde než běžně. V Plzni mám rychlý internet, ale já mám teďka na venkově počítač. Teďka natáčím někde jinde. Video, které se v Plzni by se nahrávalo hodinu, tak tady nahrávám 24 hodin. Jo, 24 hodin jsem tu nahrával to jedno video na YouTube. Tak, jinak procesor jsou teda obě dvě jádra využitý na 100%, to nevím, jak se mu to daří, tomu frapsu, že to takhle vyžere. RAMka je použitá 3363 MB za 7,9 GB. Mám tady čtu z toho z těch měřáků. Potom. Hele, zombíci. Já bych si měl přestat dávat pozor na běh svého počítače a radši bych si měl dávat pozor na hru. Kdo jsou tady, že jo? No, jak jsem říkal. Tak to je jedno. Nebudeme je rušit. Jo, potom network meter. Tak. Tam teďka nám vyskočily nějaký kosmický rychlosti, to je nějaká chyba, na to se podíváme. Drives meter, to je jasný, že na Cčko je teda zápis nulovej, ale na Dčko je zápis 10 MB za sekundu. Zjevně to bude tím, že na Dčko nahrávám frapsem. Když fraps vlastně takhle vyžere úplně. Tak mě to nevadí, on 2 TB disk, že jo. Tak, pak půjdeme dolů pro okna a nějak to tu
Zasklíme. Tak tady. OK. Tak nám dochází dřevo. Jsem si myslel, že ho máme dost, tam je ještě půjdem těžit dřevo. A víte, co byste si měli taky udělat? Farmu na stromy. To bychom ale fakt měli. Tak jo, teď, takže teďka to teda, jo. Tak, já jdu dolů pro užitkové dřevo. Tak, tady nějaké máme. Tak, musím z něj takhle udělat. Jedny dveře, druhý dveře, potom nějaký kraftáky, že jo. To je zvláštní, já jsem to tady zmáčknul jenom dvakrát, no to je jedno. Tak máme tři, abychom si mohli udělat ještě čtvrtý, co? No a... Tak, jdem nahoru to položit. Jo, a my bychom si mohli taky udělat ploty. Tady, ať máme ten balkon nějak, ať z něj nepadáme často. Protože jsme nešikovní. Jo, byl jsem lovit prasata, tak jsem nám trošku tady nalovil pork chopy. Jsem to hrál docela hodně offscreen teďka. No a... jsem to chtěl. Jsem pro něco chtěl jít, ale nevím pro co. Jo, pro fancy. Tady nějaký musím mít, ale... Vím, že jsem jich měl strašně. Počkejte, tady budou ty fancy. No, tady jsou. Možná by se to dokázali položit už i takhle. Teda ne aji, i. Jsme v Česku, i takhle. No já si ty ploty hol teda, ne, nemůžu si pokládat pod sebe, tak. Ale to je jedno, co si položím, jo, on je tu halblok. Tak to. To asi úplně ne. Ne, proč tady mám ty žebříky, když je zrovna nepotřebuju. Fajn, kopni si pod sebe, jo. Dobrý. Já nevím, jestli mi vydařil ten balkon. Možná, že jsem ho měl udělat ze slebu. Já ho jdu předělat. Čili budeme potřebovat 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže to je... Počkejte. No, nejméně prostě tolik, 6, 12. No, 6, no, stejně by se to potřebovali. Tak, a... Tam jsou, jo, to je přesně, to nebudu stačit jenom... Takhle. Tak. Výborně. Tak, konce ještě míň. No, a já myslím, že bude dokonce lepší, když to pokosíme takhle ze zdola. Tohle je ošklivý, totiž tady z těch dřev. Takový, jakoby, že bych se tu hned bouchal. To je dobrý, že takhle jdou ty sleby, to dřív vůbec nešlo, je takhle dávat prostě slep nahoru, slep v horní polovině bloku, kde žiješ. No, a teďka už je to úplně běžný, to se mi líbí tady ta funkce. No, a máme hned krásně takhle vyvýšený balkon. Ze zhora to vypadá, z druhého patra, že vlastně je to úplně normálně. No a přitom jsou to sleby. Tak jo. Tak ten balkon se mi líbí. A teďka... Tady takhle si položíme ty kraftáky do rohu, já to tu pak ještě možná budu předělávat. Jo, asi jsem to načal to téma, ale už jsem to nedokončil. Že v minulém díle jsme řešili problematiku. Nebo ne, to by bylo. To, jo, to jsem řekl blbost. Jsme řešili to, že jsem měl problém s tím, že prostě strašně to tam blulo. Ty FPS, komu jsem šíleně schodil detaily. Hraju na relativně vysoký detaily.
No a furt jsem si říkal, já už jsem byl bezradný, čím to je, já jsem si myslel napřed, že se mi potil přehřívá, pak jsem zjistil, že má až moc dobrý teploty, že dokonce když ještě začnu něco hrát, tak když tam snad ještě rychleji začnu točit nějaký ty chladiče a on, že ještě, dokonce ještě začala klesat teplota, když jsem ho víc zatížil. No a teďka jsem zjistil, že jsem tam měl 17 nějakých virů, který to zatěžovali strašně ten počítač. Takže počítač už mi zase funguje. Jo, my jsme slyšeli prostě, já se zakecal. To je dobrý, mít takhle všeho zásobárnu. Položíme sklíčka. A přemýšlím, jakou tady mám udělat střechu, jestli... Tak určitě nebudu dělat takovou tu střechu... Počkejte, jako určitě nebudu dělat střechu typu pyramida. Já jsem to původně chtěl nazvat hovno, ale budeme to nazývat pyramida. Udělám asi takovou tu klasickou střechu, jako já bych vám to ukázal takhle, já bych vám to ukázal prstem na monitoru, ale vy to neuvidíte. Takhle, takhle bude, prostě jako trojúhelníkovou střechu. A přemýšlím, že ji udělám z těch, no ale to bychom museli sehnat klej. Jsem ji chtěl udělat z cihlových schodů. Jenže nemáme klej. A to je zlé. To je smůla. OK, máme zaskleno, to jde celkem rychle. Tady to bude takhle volný. To dole jsou jakoby obytný prostory a tady bude sklad. No, takže jelikož tady na střechu vlastně teďka nemáme materiály, tak já bych teďka udělal další věc, co se nám sem vloudil takový hned plán. Takže máme 8x8 skla, máme, výborně. Tak, potřebujeme si tady udělat plochu 8x8. Sekáme. Jo, mám 5-1 repráky u počítače, to bývá teďka taky, možná to je moc hlasitý zase teďka. Mám 5-1 repráky u počítače. Ani to není tak dobrý na poslouchání hudby, protože jo, 5-1, kdyby se někdo ptal, to je 5 reproduktorů a jeden dost velký subwoofer tu mám. Jeden basový reproduktor, kdyby to někdo chtěl česky. A ono to ani jako, já jsem si myslel za začátku, že to bude dobrý jako na hudbu. Jenže plno hudebních souborů je dneska v jakým, prostě kolik kanálový? Dvou, takže my stejně hráli jenom dva. Na YouTube je teda všechno, prostě když to pustím z YouTube, tak to rozprostře do všech kanálů, ale taky to není ono, prostě je to takový fajn, tak jak to nějak posloucháš, no. Ale nejlepší je si s tím zahrát nějaký hry, které jsou vyloženě prostě jako dělaný pro ten prostorový zvuk a podporil to. A Minecraft je jednou z nich. Když se mi třeba začnou, já nevím, dejme tomu, že začnu, já v Minecraftu to neumím moc dobře přirovnat, třeba když za mnou nalevo ode mě ve hře zavrčí zombík, tak opravdu zavrčí nalevo ode mě a ne přede mnou, jako jsem na to zvyklý, protože z 2-0 práku. No a v Mafii 2 je to hodně dobrý, jsem hrál teďka DLCčko Jimmyho Vendettu a tam právě hned v té první misi, jak tam utíkáte z toho vězení, to by už mohlo stačit. Tak tam procházíte prostě okolo toho, jak se jeden vězeň rve s tím policajtem, nebo s tím bachařem teda, a právě nadávají si a postupně jsem okolo toho procházel a slyšel jsem to napřed v tom repráku cen a potom to šlo do rr a potom to šlo do, ne, napřed do lr a potom do rr. To bylo výborný ten zvuk. Tak a my potřebujeme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A mně se opět zdá, že jsem něco udělal blbě. 1, 2, no počkejte, já jsem asi tady dal jeden navíc. OK, už je zase noc. Ale já už zase natáčím 20 minut, jo. To utíká tak, když natáčíte. Tak, jdeme zpátky. Tak, a tohle se teda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. Výborně. Takže už máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7, 8. Tak, tady taky. Asi už někdo z vás víte, co chci dělat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Já chci udělat vlastně farmu na stromy. A na tomhle bloku položíme sklo. Jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No a my vlastně teďka vypotřebujeme hned celý ten stack takhle toho skla. Tak, teďka jsem mohl spadnout a bylo by to fakt nepříjemný spadnout teďka. Tak a vidíte, že nám to akorát vyjde na blok, prostě že mám tak přesný zásoby teďka. A to jenom díky tomu, že vím, že 8x8 je 64 a 64 je stack. To jsem chytrej, co? Tak, vidíte? 2, 1, akorát. A jak se dostaneme z tohohle? Tak, dobrý, ještě nespadneme. Ještě si nic neuděláme. Tak, hold, musíme vykopat druhou věž. Takhle, teda vystavit novou věž. Abychom mohli zničit starou věž. To je dobrý, to je fakt dobrý. Tak, během už pár minut budeme končit náš díl asi. Protože kolipo už můžu nahrávat 20, tak 40, to už nahrávám 20 minut. No tak, ještě nějakých 7 minut asi. Potřebuji takhle označit, abych věděl, kde sázet ty stromečky. Jo. Takže já bych teďka udělal, že... Nebo já nevím. Bych udělal kdysi takhle dva, dva, jo, ono to nevíde, ono to nevíde. No, tak můžu to udělat taky takhle, že jo? Ne, to je blbost, to je blbost. Oni stromy nepotřebují vodu. Tak si jdem pro sazenice. Pro ouky, pokud nejlépe, protože oak wood roste ten strom. Teda, abych byl přesně, jak je to buk, nebo dub, jedno z toho. Tak, jediný ten roste vlastně takhle. Vím, že nevyrostou všechny. Tak, já bych nějak takhle mohl udělat ty louče. Aby jsme tu měli dostatek světla. Ještě, že to v Minecraftu není jako, že by to ty stromy mohlo zapálit. Počkejte, já něco dělám, ne, dělám všechno dobře, dobrý, dobrý. Tak a zbytek to tu nějak vyjedem se sazeničkama. Ten saplingama, oni to jsou... No, ono sapling rovná se sazenička, že jo, v češtině. Tak, hodně mě zajímá, jak nám tu zvíka poroste. Tak, OK, tohle máme hotový. A ten čas, který tady máme, tak... Jo, ještě tady tu stranu. Tak, navrhuju... Ten čas, co tady takhle máme, tak ho zabít tím, že budeme zkusit natěžit nějaký klej a na klej budeme potřebovat lopatu, která nám zrovna dochází. Tak. Takže si jdeme udělat lopatu. Tak, uděláme nějaký dřevo, ať máme na používání jen takhle. Tak, sticky.
Iron, ten už taky začíná docházet, měl bych jít na těžbu. Tak, opět jsem tam hodil jeden styk navíc, nevím proč. A hned tady máme vlastně poblíž vodu, takže hned můžeme tady prohledávat. Jo, tady je. Tady je štěrk, ten nechceme. My chceme vyloženě jíl. Taky jste slyšeli toho slajma? Se zdálo, jako kdybych tu někde běhal slime. No, to se mi mohlo zdát. Přesně. Přesně. Byla dělaná jen tak na jedno použití. Tak, jdeme vyzbírat ty bobky tady ty. No, ty kuličky toho jílu. Ještě tady jeden teda. Vytěžit, tady musím být jakoby takhle nad hladinou hlavou, aby se mi to těžilo rychlejš. Tady to už asi nebyl klej. Nevím. No a za chvíli tady bude mít docela krásný barák. Mně se ten barák docela líbí teda. Nevím jak vám, ale mně se fakt líbí. Já jsem si tady omylem před chvíli kopnul do hlíny. OK. Hele, kde se nezměnili to, že padaly 4 z toho kleje? Mně se zdá, že jich padá výrazně míň. No. Hele, kde se i tady je dokonce, jo. To příroda byla tak štědrá. OK. Tak moment, musíme to tady teda... Tady to tady vykopeme. Jo, no a já už nevyplavu, ne? Jo, vyplavu, dobrý, dobrý. Tak jo. Ale tady jsem z tu vodu docela zničil, to je hnusný, tak to už zaděláme. Tak, ještě obejdem vodu, jestli náhodou ještě nenarazíme na nějaký klej. Jestli na nás matka příroda nebude hodná. Počkejte, a kolik teda musíme... Že to musíme dělat čtyřma, aby jsme dostali počet vlastně cihlobloků, jo? Protože z jednoho tady toho je jedna cihla a se čtyřech cihel jsou potom jeden ten blok. Takže musíme celý počet těch klejků tady ten vydělit. No. Vy víte, co jsem chtěl říct. Protože já už ne. Jsem nějak zapomněl, co jsem chtěl říct. Tak, tady dáme pest jedny kleje, druhý kleje. Nemáme uhlí. To beru. To potom, jo. Tak, v dílně dáme taky něco pest. Tímhle asi ukončíme dnešní díl teda. Bych to tak viděl už. Jo, nemáme další uhlí, OK. Já tu neustále slyším, jako kdyby tu nějaký... Počkejte, já jsem totiž připravoval už rozvody, až budeme mít daylight senzor, tak já už tady nahoře mám i postavenou takovou základničku pro ten daylight senzor, on bude až tam, aby mi tu nikdo nestrašil. Ale, že už tady pod těma schodama mám připravenou takovou chodbičku vlastně. A tady je to blbost, já ji celou osvětlil, tady se ani nemůže spawnovat. Jo a tudy chci vést redstone až tam, ale... Tyhle tě se dnes tam vypravit, ať je taky nějaká adventura konečně. Jdem do té průrvy. Nazdár chlapci, nazdár. Ne, tu víc, než jsem čekal, ne. Hele, zatím je dávno. Ne, počkejte, oni hoří. Ne, a já taky hořím. A, počkejte, proč jsem vlastně já před chvílí hořel?
Tak počkat. No, my home bed is not missing because a few minutes back I slept in my bed and I don't destroyed that bed. But the Minecraft said your home bed was missing or obstructed. No, I don't think that I destroyed or someone did with my bed. My bed is, I think, okay, but the half blocks that I put. No prostě half bloky, co jsem položil okolo té postele, asi dělej bordel, nebo já nevím, proč mě tam nespawnulo. Já tu někde teda mám asi založený papírek se souřadnicema svýho baráku, tak se podíváme. Počkejte, já to můžu zkusit najít hned. Tak vydržte, já pauznu nahrávání. Tak já jsem právě docela nasraný, protože jsem právě zjistil, jaký jsou souřadnice mýho baráku. Takže jo, a opět v džungli mám nízký FPS, a neznám proč. Takže souřadnice mýho baráku jsou X3, teda X jsou 3, to se dá přežít. Y to je vejška, to je v pohodě. A Z je prosím 1785. Takže to si drobíček zajdeme. Takže já si to teďka dívnu, to nahrávání, a ozvu se vám, až budu u baráku. Tak, jsem tu, konečně, finally. Konečně jsem to došel. Bylo to docela daleko, vlastně něco přes 1000 bloků. Ale jsme tady, takže jo, dali jsme to. A nevím teda, proč se nás změnil spawn point. To bychom měli v nejbližších dnech v nejbližších minutách vyřešit, proč se nám vlastně nedělá spawn point na postel. Protože já tu postel vlastně ke spawn pointu a no vlastně ona ke spawn pointu a k přeskakování noci. K ničemu jinému ta postel ani v tom Minecraftu vlastně není. A mít jenom na přeskakování noci, to není až ten hlavní účel. Já tam chtěl hlavně, hlavně abych tam měl spawn point. No a ve finále ho tam stejně nemám. Opravdu, exactly. Takže tady máme cihly. Já tady bych si mohl vypůjčit nějaké to uhlíčko. Tak. Tady se nám ještě peče. Tak jo. Tak, vezmeme si tady. A jdeme craftovat, takže startovní bude takhle. Post tady musíme rozdělat ještě takhle. No a nějak teďka musíme předělat tohle. Tak a já už vím, že jich bude 36 a ne 37. Tak a teďka musíme nějak udělat teda tohle, ty schody musíme. Já už to opět vidím, že mi to nevíde. Jo, vyjde a přesně. No a my jdeme na střechu teda. Tak tady si dáme nějaký zbytečný bloky. Tak a nevím, jestli tu střechu, jo, to víš, že ji budeme pokládat takhle, no kdyby jsme ji dávali takhle, to by bylo dost úchylné, jestli ji budeme dávat takhle. Tak. Já už to vidím, že ty schody budeme tolikrát otáčet. A že taky budeme hodně padat, protože budu blbě držet shift. A taky, že po sklech se pěkně blbě chodí. No a už. A už máme to, co jsme nechtěli. Tak. No, přesně tohle se já dělat nemůžu. OK. Tak jo, tak já nevím, proč propadám. No to je jedno. Tak, já to udělám pak offscreen, to by byla nuda. Nebo možná to udělám timelapse, možná, nevím, uvidím.
Tak. Jedna, dva. Jo, to je akorát na jedny cihly. Teda, no, vy víte, co myslím. OK, takže já se vám asi pro tenhle díl loučím. Užijte si nový rok. Přeju vám hodně štěstí do nového roku a někdy zase čau.